Dobrý večer. Současný týden v Česku moc slunečních paprsků neukáže. Z větší části bude totiž podmračený. Výjimky se ale najdou vždycky. Dnes třeba na Těšínsku. Jak se budou měnit teploty a také ráz počasí až do neděle, vidíte tady. Den za dnem bude chladněji. Sloupce naznačují rozpětí teplot celého dne od minimálních až po ty nejvyšší. Nejmrazivější rána nás tedy čekají právě o víkendu. V sobotu a v neděli by se trochu častěji mohlo ukázat i slunce. Tmavě šedé mraky nemusí vždy znamenat špinavý vzduch, ovšem v Moravskosleském kraji dnes koncentrace poletavého prachu zase stoupaly. Nejvyšší byly v noci a brzo ráno. Zítra je tu možnost, že se rozfouká vítr a situace se zlepší. Pokud ne, může dojít i na signály upozornění nebo regulace. Taky silvestrovské znečištění poletavým prachem bylo letos jiné než v předcházejících letech. Normálně je běžné, že ho ostře přibývá až po půlnoci, jako loni, to je ta černá čára. Letos ovšem největší nárůst koncentrace představovala pyrotechnika, odpálená už dřív mezi půl sedmou a devátou večer. Na zůstává zimní počasí a den za dnem tam přibývá pár centimetrů sněhu. Na hřebenech už je většinou mezi 10 a 20 cm, takže se dá i běžkovat. No a v krkonoších nad 12 metrů dokonce i přes 30. Sněhová peřina roste i tento týden. Na horách zůstávají teploty pod nulou celý den, a tak všechny srážky jsou tam sněhové. Už od čtvrtka by ale mělo sněžit ve všech nadmorských výškách. Skončil rok 2020 a tady vidíte předběžné hodnocení prosince z hlediska srážek. Zatímco třeba Jihomoravský kraj měl deště a sněhu prakticky průměrné množství, třetina krajů nedosáhla ani poloviny toho obvyklého. Další sněžení zasypalo některé části Alp. Takhle to dnes vypadalo v Korutanech. Sníh ovšem zavalil i východní Tyrolsko. Vítr z jihu je tam letos častý a protože se nese ze Středomoří hodně vlhkosti, zažívají tam už třetí kalamitní situaci letošní zimy. Riziko lavin je na čtvrtém stupni z pěti a místní hlídají i tíhu sněhu, který je na střechách. Teď se podíváme na nový sníh do konce týdne. Podobně jako na našich horách, i v rakouských Alpách připadne 20 až 30 cm sněhu. Ve francouzských to ovšem může být klidně i dvojnásobek. Ochladilo se taky v Jižní Francii a tak dokonce i z Langedoku dnes přišly zasněžené záběry. My se ale podíváme na to, co jste nám na sociální sítě poslali vy, naši diváci. Hned ten první obrázek ukazuje Ašsko, kde ve stejné nadmořské výšce jako další záběr už mají ležící sníh. Naproti tomu třeba Liptal, tam vidíte zelenou barvu. Teploty na východě zůstávají trochu vyšší než na západě, ale během týdne se to změní. No a tady už je dobře vidět pražský pohled. Když se díváme, kde se vyskytují srážky, tak aktuálně je to právě ve středních Čechách a částečně i v hlavním městě e, ze Slábnou. A během noci nás čekají další, které přijdou od severovýchodu a projeví se hlavně v severovýchodní části země. Souvisí totiž s oblačností, která přechází přes východní Evropu k severu. No a co nás tedy v noci čeká? Je to tlaková níže, která se přesune směrem na severovýchod a svým okrajem zasáhne i naše počasí. Více projeví na horách než v nížinách a na horách to bude samozřejmě sněžení. Ve středu pak čekejte nejvíc sněhu na jihu Čech a taky na Vysočině. Tam může spadnout 5 až 10 cm nového sněhu a je pravděpodobné, že na to bude vydaná i výstraha. Biozátěž zůstává na dvojce. No a tlaková tendence pokles tlaku vzduchu. Hraní teploty budou mezi 3 a minus 1 stupněm Celzia. Oblačnosti bude pořád hodně a občas i zasněží nebo zaprší. To podle nadmořské výšky. Můžou se vytvářet i mlhy. Samozřejmě tam, kde bude teplota pod nulou, budou mrznoucí. No a během zítřejšího dne se sice mlhy většinou rozpustí, ale podmračené počasí zůstane. Občas se bude vyskytovat sněžení, nejčastěji na horách na severu. Ve středu, jak jsme řekli, bude sněžit hlavně na Vysočině a v jižních Čechách. Od čtvrtka to budou sněhové přehánky a o víkendu. Pak čekejte občas i sluneční svět. Teď události.